Natoč to. Jo, už jdu. Zapni. Takže jedem derby. Ty vole. No tak vidíte tady derby, jako jo. Jako derby, kdyby tady ty vole ten stýpek furt neboural, tak bych... Jo, veď. Hajzle. Hej, nestřílej. No. A teď jsem projetou tu můžu. Počkej. Ještě Lord a Clofis. Kde je Clofis? Jede. Tady. Aha. Hej, zaměř na ty moje kola, jo, jako. Diváci taky viděl. Nemáme do Co zás? Tě neslyším. Já si zkusím dát spoiler. Ne, nejde. Já jsem nějakou barvu. Já se dám růžovou. Jako má Clofis. Nádhera. Tvoje barvička. Ty dělej, Lorde. Třeba Lord nepřijde. Teď je tamhle. Tamhle, vole. Kde Číňanka Lord? Číňu. Sice se mi líbí, ale je to jedno. Tak já se dám jinou barvu. Aha. Dám si pěkně třeba modrou. Ono už tu není auto pro něj. Já nevím, kde se to v Carmenu najde. No, to bychom musel zjistit, jak se to jmenuje. No právě. Lordíku Pindíku. Ford, počkej. Už to asi vám. Počkej. To mi neviditelný. Train Grand. Hej, já se jedu projet. Tady. A dělej. Spula. Hej, derby ještě nezačalo. Tak Lord nehraje, když nemá auto. Já ho zmrazím. Tady auto vzadu. Hej, tak se, hej, zařadit se. Pojď, dělej Clofis, vole. Tady je auto. Má tam auto? Jo. Má tam auto? Nějaký, vole. Jo, bacha. Jo, proč couváš? Jo, dobrý. Jo, dobrý. No tak Clofis už jde taky. No, Clofis, teda, Lord taky. No, takže tady natáčíme 4, no teda natáčím já, ale jako na Skypeu tady voláme 4, akorát že Clofis není vůbec slyšet. A jo! A ještě Lord, ale ten s náma není na Skypeu, a nevadí. Nějaký cizinec. Hej, a to dáš na ten, na YouTube? Jo. Jas. Tak, spustit se odpočet. Jo. Start. A jde. To tak, jo. Ty vole. Kdo se první vyseká je lama. Hej, ty vole, jsem narazil do neviditelnosti. Hop! Který nástrahy. O, Prý nech mě, ona je derby a on říká, ať ho necháme, ty vole. Nejasné. tak ať nehraje. Když asi nemá rád bourání autem, tak ať se nasere. Ne. Ach jo, ty auto tak debilně driftujou, že jsem to... Jo no. No, nech mě a přitom tady bourá do ostatních, to je asi fakt máslo. Předvadil. Ty vole, mě převrátil. Hej, on si chce opravit auto. Je zmrt. Tak mu dej kick, no. Ale až si ho opraví. Tady píše. Už si ho opravil? Ještě ne. Počkej. Hej. Dobrý. Hej, Stipku, kde máš auto? Vyfla, bunklo. Hej, já dám go a pojedu s tebou. Ne, jo. No, ale prohrál si už, jo? Jo? Počkej.
Ty vole. Lord mě přejel, to jsi nebyl ty, kde seš ty? Konečně nějaký Ofisi, já jen s tebou. Nesmíš jet s nikým. Proč? Tu motat. Já se tady motám nejvíc. Ty vole. No tak si dávej bacha, ne, když jsou tady Já ty letím na idioty. No, tak dělej. Hej, Lord má nějaký jiný auto. Nemá. Nemám na to sám. A už mu trošku hoří. Jo, jo. Hoří mu motor. Do prdele, to driftuje jak hovado. A on mě už taky trošku hoří, vole. Jo, za ně skočí. Typu. Hop. Co? Ještě jednou, vole, a půjde do píči. To basy? No, vole, úplně do prdele. Dám dán, vole. Ty tady, vole, jezdíš, vole. Hej, Já počkejte. Já vám tam, hele, když si dám jiný auto, tak on je neviditelný tady. No, to je skvělý, ale ty jsi zmražený, takže umíš plný hovno. Ti dám, vole, nějaký auto si tady dávat. Ne, já už tady nebudu běhat, dělej. No, tak já, to je jako jistota, ne? Když nebudeš běhat, tak jsem ti dal, abys... Vybraz mě. Až skončí derby. Já takhle nechci být, já nic nevidím. Jenom mě chvilku vymraž, abych se otočil. Vymraž. Tak počkej. Já nevidím tam do prostředka. Já už to mám prohraný. No Skoro. konečně, čekej, Ale- ještě. Počkej, nepalte do mě, já jsem AFK, jo? Hej, kdo jedinej vydržel? Já, A všichni ještě tam jste. No. jo, 3, ne 4, no. A já mám, mě zatím ještě nehoří. A Klofisovi nehoří. Mě jo. Hej, co když se nastoupím do jiného auta? Ty vole, co chcíte? Hej, more, tak počkej. Tak ještě jako do mě nekilte. Co? Máme nechat Lukyho. Hej, Počkej, a ani do sebe, aby to bylo spravedlivý. mám jít pryč, nebo tam mám... No, půjdeš pryč a já ti pustím prostě, vole, jsem ti dal do basy, vole, pro jistotu, abys Já tam jsem nedělal. tady nechal letadlo v base, já se nemůžu vůbec hýbat. Ty vole. No, tak to je mi úplně... No takže už můžu přestat hrát, protože... Ne, nepřestávej, Já vole. chci na vás A Dokonce. Hlavně do Klofise, jo, to je můj největší soupeř, jo, tak jako do něj pál, jo. Jo, je to těžký jako svině i docela zabít. Jo, už mu trošku hoří. Šmejdovi. Ty vole. Ty tě tady otáčím. Ale počkej, kde je tam ten Juda? Ten se tady... Hej, nemá nějaký jiný auto? No má? Jste mě pryč. Ne, ale pořád mu stejně hoří, takže... No dobrý. No, teď se bude hrát jako o 8 mega, jo? Jo, tak já hraju taky už mě plus. No to víš, že jo. Ty už si vypad. Jo. Teď se hraje o 8 mega, jo, takže jako... Bude už celá pracha tady ten, No. co vyhraje. Ale Lord chce být admin. To chce být každý, ale mě je to jako trošku nějak jako jedno. Protože mně je to jedno, ale já jsem se ptal. Ty se ptal, jestli nechceš být, no takže já už končím. Ty končíš? Ne, jo, takhle. Co, jdeš pryč. Jo, aha, tak Patrik, ty jdi tamhle, kam? A, Aha, Lord. a tady jsou, tady za